Já už nechci. Proč? A fajnejte Freddy's má novém kanále celkem úspěch. Takže čuste lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska se zahrajeme fajnejte Freddy's. Minule jsme dokončili druhou noc. Bez zabití zatím ještě přes celou hru. Ale mám pocit, že dneska už bude velký buff a trošku se na to připravte. Tak jdeme teda pokračovat, no. Třetí noc může započít. Já nechci. Já nechci. Ty už budeš trochu aktivnější dneska. Světla pořád fungujou. Taky. Jdeme se teda na to. Tak díky, že už se takhle hned do začátku hejbete. Jo, tak dneska se první hejbečíka, jo? That's not what I meant. Anyway, I better not take up too much of your time. Stěžovali jste se na zvuk a teď tenhle díl už by to mohlo být trochu lepší. A doufám, že to prožíváte tak jako já. To je jako celkem dobrý, no. Hele, on už otevírá pusinku. To je fakt pozitivní, Vojto. Znamená to být pozitivně naladěný. Proč to vůbec někdo malujete, malí děti? Kdybyste měli práci jako já, tak už to nikdy nenamalujete. Hajzlové malí, vám dám. Budete malovat tohleto, aby mě to akorát ještě strašilo. Kde je? Malej srabek, kde jsi? Tady seš. Co na mě tak čumíš? Hezké jsem, co? Kamera je moc hezká na tebe. Bys ani tu kameru nezbalila, čiko. Si chvíli počkáme. Ty už jsi tady. On je pořád tady. Jsi tady. Ahoj, čiko. Tom voní, je pořádku ho. Wow. Pane bože. Jdi tam odsaď. Já teď nebudu moc jíst na tablet. Jenom občas. Už jdeš pryč? Děkuji. Já se zase vrátila sem, dobře. Teď budeme chvíli v klidu. A bylo by dobrý, kdybychom to vyhráli. No zase si. Ne, zase tady ne. Tady jsi zase. Vorí pořád nic. Foxy. Taky pořád nic. Takže tady na tohle si musíme dát bacha tady a tady teď. Tady seš. Tě vidím, čiko. Ty pitomí kuře. Ty seš tady zase. Wow.
3 hodiny 49%. Nesmíme tolik být na tom, na lepení. Na tabletu. Bonnie není tohle tu noc moc aktivní. Šel mě celkem hezký. A trochu mě to... Já, to jsem zase zpátky celá, tak to je ještě v pohodě. Já nechci. A teď se vrátila sem, to je v pohodě. Jsi v kuchyni? Jo. Tak je v kuchyni. A je zatím divný, že zatím na mě nic nechci boknout. Doufám, že se tím pískáním nenosíme zlehčuju úroveň. Jsi zase tady. Wow. Aha, Bonnie už odešel. I Freddy? Jako vážně? Kde je? Tady bude. Freddy, kde jsi? Tam jsi. Už se začínám trochu bát. A není to moc hezký. To se Bonnie. Tady je Freddy. Freddy už odešel ze svýho místa. Pokud se zatím neútočí. A mám pocit, že my to nestihneme na baterku. By to mohlo skočit. No, možná jo. Jestli tady teď nikdo nebude útočit teda. Freddy je pořád tam. Ne, Číko, to teď nepotřebuju. Je tady. Freddy se pořád nehejbe. Jo. Kde se pořád hejbete? 9% baterie. Pojď. Pojď. Už uběhni. Padá. Tak si už chce skoro běžet. On už by tam koukal Freddy na mě. Ty vole. Ježišimarja. Tak tohle už někdy víc. Tohle už někdy víc. Tohle už někdy víc. Čtvrtá noc. A Čika už je hned aktivní. A Foxy už na nás kouká. No. Čika už je tady, ne? Ty vole. Tady je. Oh,
A ne, to se necháme až na příště. Takže, takže jsme zvládli třetí noc, což už je co říct teda. Já jsem teda rád, že jsme to dokončili. Už nám došla baterie, Freddy si pro nás málem přišel a řeknu vám, není moc hezký. Ale je štěstí to, že naštěstí na nás teda ještě nic nevybaflo. Čtvrtá noc už je trochu těžší, viděli jste, Chica už byla hned na té kameře, Foxy už pomalu bíhala. Prostě už to bylo skoro plný smeti, tyjo. Takže já doufám, že se ti tohleto video líbilo. Jestli se ti tohleto video líbilo, tak nezapomeň dát like, sdílej tohle video, nezapomeň si u mě nastavit zvoneček a nezapomeň, Freddy si jde pro tebe.